Takže já vás všechny zdravím u svého dalšího videa, dneska tady máme opět další recenzi. Dneska se teda zaměříme na petardy Megatřesk s Knotem, výrobce Privatec Spiro, což je výrobce dost kvalitních petard, jako například Megatron nebo Bonbon, takže si myslím, že budou opravdu silné. Kategorie teda F3 od 21 let, máte v balení 10 kusů a na Pyro SR stojí 83 korun teďka v akci, což znamená, že jedna petarda vyjde na 83 koruny. Takže já mám toto balení z minulého roku, takže mi tady zbyly poslední dva kusy, ale už jsem fakt dlouho neodpaloval, takže vůbec nevím, jakou ranu to dělá, ale vím, že jako fakt na tu velikost to dělá slušné pecky. Takže jeden kus má 1 gram slože, což není úplně moc, ale vím, že Privatec to umí dělat dobře, takže to dělá fakt slušné pecky. No nic, jdeme rovnou na test. Tak jo lidi, jdeme na test petardy Megatřesk. Opět si zapalíme Dumbum zapalovačem, který si můžete koupit na e-shopu Pyro SR. Tak jo, jdeme na to. Wow. Zrovna před chvilkou jsem tady odpaloval petardu Little Dynamite. A musím říct, že je tam fakt velký rozdíl, no. I když si připlatíte dvojnásobek, tak ta rana je fakt hodně slušná. Ale osobně bych si koupil petardu Little Dynamite místo tohohle, protože nějaký extra rozdíl tam není a máte prostě petardy za poloviční cenu a fakt jako radši bych si koupil teda Little Dynamite. Tohle bude teda všechno, mějte se fajn a čus.